Он до камера, надо в целом трассу прямо открыть. Ты снимай тут одного? Только не могу, что ты открыл. Ty se nešiš nákladem z Kolína. Nebo co snaž takovýhle rozkaz do pustí na západ. A to je pomalá přesunutý na místu, pomalá, levá, pravá, první, třetí, traťová, staniční. To bych pak přijezdím s klukama, tak si takhle zaškrtám, že co se mě týká vlastně. To dám na nějakou vždycky propisku nebo lihovku, nebo ne lihovku. Když já z něho člověk jsem pod tak přeškrtám, že bych věděl, co se mě týká vůbec. Když jdu Praha, Ostrava, tak tam mají 150 nějakých těch. 150 pomalíš, jo. Je to možný, no. No, to komažu většinou z toho, vezel z Cerova nebo z Kutu dole. Mm-hmm. A nebo do Ústě bylo jít do Děčína, no ten na východ. Na západ. Pospícháme, ne? Jako často, jo? Jsme jeli rychlí. Měl jsem poslední tady z Edinburgha až do Lisíska, to je nějakým nákladem, asi 80-60 kapě. Na blok jsem viděl nějaký krabice, by to mě asi letím po 60-70, by to prostě nešlo na blok. Kápě, řízení dopravy, tě. Přesně, já teď jsem už. Je to spožení dělat vojní člověka, jsme chtěli půl minutu plně, takže že jo. Já potom 20 vteřin, 20 vteřin, já mám až 20 minut. Tady je to pojď. Teď už nemůžu jít spožit, jak jsem do Prahy, tam nemám přerušený nic, takže jakoby ty přijdu 20 minut doma. Tak pojď, každý bolku, no. No je to dobrý. Ty lidi nejsem z toho šťastný. Jedno se mi právě stalo, že jsi takhle měl spolupění, no. Ale byl to poslední roky, jo. A jsem měl přestupovat, to nejsem říkal, že to. Ale tady říká, že se neříká. Tady jsem měl nejbolka pro mě rodiče, že budu co spát. Neříká, že máš spolu? Ne. Máš spolu. Nějaký čekání, nezájem, hotel, nezájem, taxík, nezájem. Já to říkám, že je někde úplně na věc. Je lepší mít insovku. To jo, máš. Jsi soukromní, kde mám mít insovku, ale neodpadá problém s tím režimu, ale přitom na mě čekají připoje. To je